V těch botech budeš chodit. Ne, nemají žádnou noru tu. No, všichni tam lepší. Tady, vole, tady! Cikej! Vidíš ty kurvy, vole? Dělej! Musíme naplnit, aby měli zásoby. Jste pozabíjeli? Nepoštípaj. Ty vole! Cikej! A pořádně, vole! Ty krávo! Pojď tady pro tu moji dýmovnici, ty vole! Dělej ještě, kopaj! Koďaj, to tady na mě! Ruka! Už od toho běž, Luky, to už je dobrý.